Zase Šuvrejka a dneska to je další videjko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na další pokračování z mapy Motocross 2. V podstatě tu parkour mapu jsem točil někde před nějakýma třeba týdnama, skoro měsícem, no trošku jsem na to zapomněl, omlouvám se. Nicméně dneska budeme pokračovat tady v dalších levelech, myslím si, že to jsou spíš ty novější levely, nebo já ani nevím. Nicméně měl by to být tady ten classic mode, ten budeme určitě dneska dělat a určitě si dneska kouknu i na ten rapid mode, protože to bude docela dost rychlejší a bude to docela zajímavý, nevím jak to bude vypadat. Takže máme tady vždycky z každý mapy route A a route B, tady máme vždycky jenom route A a tady taky route A, proto jsem se pár rozhodl, že dneska budeme dělat i ten rapid mod, protože aby jsme to samozřejmě měli nějaký delší, aby to nebylo jenom, že no, tak tady jsem si zaskákal, mám hotovo během 5 minut, což bylo pěkně na prd. Takže asi tak, jdu se to pořádně vrhnout, jsem hodně zvědavý, jak to bude dneska vypadat. V podstatě jde o to, že budeme skákat parkour na dálnici, pokud jste neviděli minulý videjko, tak určitě se na něj koukněte, vyšlo fakt nedávno a my se jdeme do toho pořádně vrhnout, takže pokud se vám videjko bude líbit, se pojďte hodit like, když tady bude samozřejmě třeba 800 lajků, jak říkám, bude to vážně paráda. A jdeme se do toho vrhnout, takže dáme tady route A, na to si kliknem a mělo by to, jo, click here to start, ano, to chceme. OK, level 4A, minule jsme teda udělali 1 až 3 a jdeme se do toho teda pořádně vrhnout. Jenom mě tak napadlo, že v podstatě já si tady mám vypnutý zvuky, protože mi přijde, že mám úplně totálně všechno vypnutý. Což je totálně divný. Jo, už je v pozadí něco víc slyšet. Takže aspoň nice. Tak. OK, získali jsme teda jeden diamant, tady v podstatě získáváte i diamanty, jakože jaký bonusy v podstatě. A paráda, dobře, krásně jsem spadnul, dobrý. Teďko se skoč zase sem, já musím sem, OK, a další diamant, paráda, 2 z 5 už máme sebraný. Teď to musíme přeskočit, OK, tak to bude trošku špatný, jen doufám, že tam bude teda někde ten checkpoint, protože bez toho checkpointu bych to teda asi nedal, protože takhle budu skákat jak degeš. A budu furt neustále padat, takže počkej, tudy, pocem, nice, přeskočil jsem to, checkpoint tu není, takže to je špatný, checkpoint až tady, paráda, získali jsme checkpoint a máme další diamant, úžasný, tak, pojď až tamhle, ah, škoda, tohle bude celkem zajímavý, jak mám doskočit až takhle daleko, dobře, pěkně jsem spadnul, jo, jak tam mám třeba jako až dosáhnout, třeba teďko jsem tam byl a stál jsem na to, nedosáhnul, spíš mi přijde, jak kdybych to? Tyjo, se toho ani nemohl dotknout, úplně, vtf? Sice vyskočím, ale vidíte to? Úplně těsně total. Schválně, to zkusím odsud ještě, mě jak jako trošku napadlo, a to taky vůbec jako nejde. Vtf, lidi? Trošku jaký, a naprt. Že to vůbec nejde. Tyhle lidi, to už není normální, já tady skáču dobrých 5 minut a neustále furt jedno a to samý. Furt to nejde. A toto skáču úplně totál natěsno, jak kdyby... Vidíte to? Prostě... What? No tak ale... Díky, už jsem tam, já úplně to vidím, jak tam na tom jsem. A ne, vždycky mi to šoupne, jak kdyby tam byla bariéra. Což je dost zvláštní, třeba teďko jsem tam jako nebyl, to bylo vidět totál, jo. Ale vůbec to totál jako, no, vážně po půl roku, jako to fakt nebylo normální, OK, počkej, tak teďko si tady buď musíme, myslím si, udělat tohle, OK, a můžeme jít nahoru, počkej, tak, šup se, díky bohu, je tady checkpoint, by mě asi jako, bych jako porodil, kdybych tady musel to dělat znova, tamhle zároveň ještě je diamant, ale na ten diamant já už kašlu prostě. Paráda, tohoto teda nedám zase, dobře. To mi neříkej, že to bude jedno a to samý, i když já tam budu muset asi seskočit odsud. Ne teda odsud, jako myslím tady z tohohle, s tím říže, o co. To bude ono, to bude ono. Dobře, takhle to asi nedám. Musím vyskočit nejdřív na to. Vtf, počkej, proč na to nemůžu vyskočit? Dobře. A prdlajs. A je další diamant, paráda, 4 z 5, tamhle pátý, no tak nevadí. Ho, co se dá dělat jako, no nevadí, ale tam jeden diamant mít nebudu, no. A no tak lidi, tamhle už je finále, tam finálový emerald, musím říct, že tohle ten motocross, tohle ten parkour jeden, je fakt extrémně těžký.
nebo ne, že extrémně těžký, ale jsou tady strašně dlouhý skoky. Dva nejdelší skoky, co jsem asi v životě Minecraftu skákal, hlavně třeba teďko jsem ani jako neskočil, jo. Což je total prostě divný, WTF? Kámo, prostě proč? Pojď. Ale no tak. A já ti věřil, pojď hele. Úplně totál natěsno, chápete? A prostě ne, on tam nedoskočí. Už skoro už. A to prostě nedám, lidi, já prostě nevím, jak tohle to dát. Ne, já prostě... Na féra nevím. Úplně, je to fakt divný. Yes! OK, dobrý, mám to. Nice, teďko to jenom nepodělat a získat emerald. Ne, ne. Complete more diamonds to complete the level. Jako vážně mám získat více diamantů, to si děláte ze mě legraci, fajn. V tom případě já musím jít zase zpátky, získat ty diamanty všechny, já jsem se na ně chtěl vykašlat, ale bohužel, já musím získat ty diamanty, takže tady mám poslední podělaný diamant, děkuji, že jsem musel se vrátit takhle zpátky. Kdo by to byl řekl, že v podstatě musím získat tady podělaný diamant, tyjo, to je fakt úžasný. Dobrý, teď jsem to dal, protože jenom díky tomu, že jsem se odpíchnul takhle od toho, paráda, máme to. Oh, ok, level complete, paráda, díky moc, dáme level B. Jestli to bude ještě těžší, tak mě asi fakt tady vomejou, jako to bude fakt špatný. Ok, jdeme teda na to, jdeme na Bčko, jenže to bych musel vyskočit tamhle nahoru, jako. Hej, WTF, jako kdyby přišlo zase, že byla nahoře bariéra. Hej, tak ale to už jako... Dobrý, mám to, nice. Teďko pojď sem, jasný, přeskoč tady na to. A diamant nesebereš. Chápu. Dobře. Dobrý, jsme dál. Pojďme sem na ten žebřík. Diamant. OK. Sem, další diamant. OK. Co máme tady? Nic. OK. Doufám, že dole v těch dveřích tam nic taky nebude, podle mě. Tamhle v tom hnoji taky těžko. OK, další diamant. Teďko musíme sem. Máme teda 3 z 5 diamantů. OK, teď musím tady na tu věcičku. Že to bych nesměl spadnout, že ano. Hrozný tohleto. Pojď, ty kráso. Jak se mám dostat sakra tamhle na ty pleasure platy, no pleasure platy, na ty trapdory, hej? To by mě vcelku zajímalo. Že já nesmím taky hlavně padat, že jo? Vždycky nejhorší, prostě checkpointy jsou tak daleko, abych se to musel ještě 10krát tady skákat všechno, že jo? Proč ne? Jo? Úplně totál v klidu, že jo? Teďko jsem tam jako dávno měl být, že jo? Už prostě ne. Nebudeš tam. Yes! Dobrý, cajku. Cajku, je to tam a... Už jenom sem, kolik mám? 4 z 5, ale já nemám všechny. To mi neříkejte, tyjo. To mi ne... Kde je ten poslední diamant? Do háje. Tamhle zatím, dobrý. Fuj, ne, já to musím skákat, já to musím zase skákat celý znova. Proč tam nemůže být žádný checkpoint, vysvětlíte mi to někdo, hej? Dobrý, ale mám to, Fuj, tyjo, jsem se vomil tady málem, ok, teďko sem. Teď půjdu odsuď. Teď seberu poslední diamant a máme completed level. Děkuji, krása. Fuj, ok. Nečekal jsem, že to bude dneska tak těžký. OK, máme tady tunel. Level 5, tunel. Tohle bude zajímavý. Diamant, OK. Musím se dostat kudy dál. Teďko sem, jasný. Teď musím, dobře. Přesně sem, ne. Pojď sem, nice. Další. No, a jak se mám dostat třeba tamhle, to by mě celkem jako zajímalo, halo. Jo, tamhle z toho fialového auta už to vidím. Takže já musím teďko tudy. Ještě jednou, dobře. Z kapoty auta musím. A nebo taky ne. Úžasný. Ale no tak. Šup. Já dneska dostanu rage jak svin, lidi. Já na to nemám nervy dneska vůbec. Já nemám vůbec nervy na to, jak tady furt skáču a padám.
ty kráso, děláš si prdel. Pardon, mi to trošku uletělo. Už jsem zvyklý ze streamu na Twitchi. Ne, sranda fakt. Ale dobrý, mám to. Checkpoint, prosím, ano. Žádný diamant tu není, takže pokračujeme teďko hezky rychle dál. Diamant. Dobré, jdeme dál. Další diamant. Jich je 7, ty krásy těch diamantů. Tak to je hodně hustý. Dobrý, musím jít teďko tady tudy. Jenom teda nevím, jak se mám dostat na to modrý auto, abych se teda přiznal. To teda bude hodně těžký. Jedině možná z toho modrý, tady tohohle zeleného auta to bude. Jo, tady máme ten žebřík, takže... Jo. Takže asi tak, takže normálně skoč dolů, že jo? Prostě, proč ne? Občas ta postavička mě dost zaráží, prostě já hodím tam ten space, prostě skočím. A ne, ona neskočí. A jako třeba teď, jo. Ona neskočí prostě, bože můj, tak tohle je to nejtěžší parkour pro mě zatím teďko za poslední dobu, ty jo, vám řeknu. Dobrý, další diamant, 5 ze 7. Checkpoint, děkuji. Další diamant. Jednou spadni dolů, dobrý. Tam jsem to i chtěl, ale tady jsem to třeba jako vůbec nechtěl. Dobrý. Jsem tady, diamant žádnej. Checkpoint je tamhle, ale já potřebuji, tady jsem na žlutou, dobrý diamant. 7 ze 7. Dobrý, takže zase znova. Úžasný. Checkpoint je tamhle. Prosím, dostaň ho. A poslední je skok sem na zelenou. Na zelený auto. Prosím, nepodělej to. To bys ale musel skočit, víš, abys to nepodělal třeba. Ne. Ty kráso, děláš si zimně legraci, ty. To je fakt porod tohleto. Yes, už skoro, ale! Pojď, ale! Yes! Woo! Level complete. Fuj! Fuj! OK. A teď máme poslední mapu, která se jmenuje City. Level 6 City, tak to tu teda... Poslední mapa, 1 z 9. Jich je tentokrát teda 9, jo. 9 diamantů, to bude teda už ale jako halus. Sbírat tady 9 diamantů, to teda potěš pán Bůh. Dobrý, tam máme teda žebřík. Takže vylez sem, nesnáším žebříčkovej parkour, teda fakt jako nemám rád, vám řeknu, na féra. Protože vůbec ho nedávám. Teď jsem dobře tam trošku zabugoval, ale nevadí. Tak, pojď, žebříky, ano. Dobrý, dal jsem to v klidu. Vylez nahoru, kde jsou diamanty? Tamhle, tam je zároveň i checkpoint, ale diamant vidím i teda tamhle. Takže musím vyskočit sem, vlézt tady dolů. Vlez tam dolů, vezmi ten diamant, díky. Zas můžeš vylézt hezky nahoru a... No, zabij se, v pohodě. Protože o to jinak jako nejde, že jo, tady. Jo, tam potřebuju, abych teda byl ještě o blok blíže. No, degeš, že jo, nezastavím se. Ale no tak... Pojď mi, hele, teď dáme teda ten checkpoint, jo. Dáme teda checkpoint. Aspoň já v to doufám. Díky, máme checkpoint. Paráda. Problém je teda ale v tom. Další checkpoint tady máme. Já nevím, jestli náhodou jsem dáme nezapomněl. Tam bude jeden diamant. Já tam vidím ty to jiskření. A tamhle vzadu je toho vepředu je další diamant. Takže to musíme všechno pobrat. Jinak se budu ještě blbě vracet zpátky zase, že jo. Hele, sem potřebuju. Tady máme diamant. Paráda. 5 z 9. Dobře. 5 z 9 diamantů, tam jsem se ani nemohl dostat, dobře. V cajku je to, tady můžeme jít, vezmi si tady checkpoint, díky, tady si vezmi diamant. A rovnou můžeš jít dál zase, že jo? Jo, radši jsem spadnul, že jo, jak jinak to taky udělat. Tamhle je diamant. No, potěš pán Bůh teda, hele, tohle to bude zajímavý. Co teď? Jo, takhle nahoru můžu jít, pozor! Tak diamant tady bude, o co? Ne, není tady. OK. To je docela zajímavý, že tady není diamant. Pojďme odsuď. A pojď sem a tady máš další diamantis. Jak to všechno takhle furt neustále jedete hustý. OK, tady se budu muset zabít, protože bohužel nemůžu jít dál. Sem, sem. OK, vyskoč hezky nahoru až. Whoop. Dobrý, další 8 z 9, už se blížíme ke konci.
jsem celkem zvědavý, co bude ten rapid mod, ty kráso. Jestli to bude nějaký ještě horší, tak mi teda potěš pán Bůh, to chviličku mi tady odnesou. Dobrý, 9 z 9 a emerald. Dali jsme to, paráda. Tak jo, dáme si teda rapid mod, dáme si ale rapid mod na tomhle tom nejjednodušším, na tom nejlehčím levelu. Aha, počkej, my to máme jenom nějaký určitý čas, to si děláš legraci, ne? Wow, no tak tohle to bylo docela zajímavý, když na to mám teda určitý čas, ale abych se přiznal, tenhle ten level je jeden z nejjednodušších, takže v cajku. Okej, dobře. Save znova. Prostě timelap, jo, prostě jednou, že musíš to udělat co za nejlepší čas. Chápu, no, chápu, prostě nejlepší čas a jinak v podstatě nic jinýho, že jo. Zase jsem umřel. Dobře, lidi, jenom vše. Jak to říct, tohoto teda není pro mě. Sorry lidi, tohoto není pro mě ten timelap. Já mám rád, když mám na to krásně svůj čas a pohodu. A ne, že se tady hrotím, jak magor. Takže asi tak. Já myslím, že tohle bude všechno pro tohle videjko i pro tuhle tu mapu. Rapid mod fakt dělat nebudem už další, to je hrozný. A no, asi tak. Doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího pokračování zase z nějakého jiného parkouru. Takže asi tak. Mějte se a zatím čus. Hi.